Čus, čumíte na televizi Punk a dneska tady máme žižkovskou kapelu Ginnunga Gap. Nevyslovitelné jméno, tato kapela hraje divoký punk, kteří vole lidi, kteří se snaží mluvit anglicky a vypadají cool, říkají raw punk. A já se chtěl zeptat Wolfa, jak to je s tím šňupacím tabákem, vole, to je jaký No tak já nevím, co k tomu mám říct, no tak šňupací tabák, je to nikotin, je to věc, která maká, je to takový speed pro chudý. Začal jsem to šňupat asi před 6 rokama, když jsme byli na turné a po týdnu, co jsme byli na cestě, jsme byli všichni hotoví v Berlíně. Rumix to vytáhl, začali jsme šňupat, zjistili jsme, že to maká. Ale samozřejmě jsme takový sváteční uživatelé, že jo, příležitostní. Protože příležitost je dost často to jiná věc. To skoro jak wasabi, ty vole. Jo, já jsem to měl. Wasabi tak nemáká, to jenom pálí a není to žádný nikotín, ne? A nekouřím, víš, tak aspoň nějaký tabák mám. A máš to jako na nikotin, no, ale tak tady to děláte, vole, ožrali pankači neříškové, vole. Ty vole. Tak je to nakopávač, víš? No. To nakopávač je to legální, stojí to 4,5, tak proč ne? Já musím stát před hospodou kouřit. Když už se ti chce jít domů, tyjo, tak si úplně šťupací tabák a zase si ti nechce. Kdo, ty vole. Takže se člověku tak často chtělo z hospody domů, ale... Já už jsem starý, mě už se chce. Vy máte všichni už děti, což není moc zvykem u punkových kapel prostě, ale... Je to banda dětí. Máte jaké úchylky, vole, ve výchově dětí prostě, tím svým punkem prostě? Působíš na ně? Působí to na ně? Pubertu rozhodně. Tak to nemáte ještě nikdo děcko v pubertě, ne? Jo. Tak každý začíná. Ano. Tak teď to přijde, ne? Jsi ještě starší horoby. Já mám mutujícího syna a takovou uchylku, jako jedinou, co jsem zkoušel, jako Toy Dolls, tak to se to zabralo. Ale to by bylo 4 a teďka už... Cokoliv, co je tvrdší jak Olympik, tak už nebere. A podle mě ani ten Olympik by se mu zdal jako nějaký masakrální, že on je úplně jiný. Jako, tam se klasicky projevilo to, že jablko padá co nejdál od stromu. Ale je to v pořádku, prostě ať je jiný. Jako, hlavně ať není stejný, jako jaký copycat, prostě úplně. A ty klidně, ať poslouchá vážnou hudbu, ať je profesor filozofie, to asi nebude stejné, ale protože po mámě, ale... Tak to by mohl ale právě být. Ale každopádně, jakoby, jediný, na čem se shodneme, je PlayStation. Přesto funguje naše komunikace. Hezký punk. To je pánc, jako. A co ty? Cítíš čtvereček kolečko. Máte Justina Biebera doma, jo, pověšeného? Aha, to máme no. Ale když byla menší, tak jako dávala pecky, viď? A když jedeme v autě a přestane mě bavit diskotéka, tak si vyžádat Genocide Superstar. Takže to jako není to úplně ztracený. A co říká s tím tričkem Wolf Brigade nebo co? Ne s tričkem, s písničkou. No. To je nejoblíbenější Spider-Manova. Ty vole, no, to je. Kruty, co se vymyslí, ty vole. A já jsem slyšel, to má trošku souvislost s těma dětskama celkem srandovní, jako když jsem se dozvěděl o vaší kapele, tak nebo ne, já jsem jako Ginnunga Gap znal dávno, ale moje žena jednou přišla s tím, že se dozvěděla, jako, že je na Žižkově kapela, která se jmenuje Tutti Frutti prostě a myslela vás prostě, ne, jako. Protože to jméno je fakt crazy, ty vole. Máte nějaké, jako si to fakt někdo zkomolil, vole, taky tak prostě? To už si nepamatuju jak, ale bylo to jenom zhluk písmen, když jsme hráli v Hořovicích před 15 rokama. A bylo tam hodně G, hodně N a jsem tam nějaký P, ale Ačko myslím, že tam nebylo ani jedno. Že to bylo fakt, jo. A co to, jak jste přišli na takové jméno, prostě? To je z severské mytologie germánský, to propast jako prapu od všeho. A speleologie, já jsem právě o tom četl, no, jako, že jsi speleolog, nebo co? Jako? Ne, vůbec. Speleolog. Mytologie prostě vznikl život a my jsme víceméně vznikli v propasti, jsme popíli rum, ještě s Ermlem, tak jsme se dohodli, že založíme kapelu, aby jsme mohli chodit na koncerty a nemuseli jsme platit vstupný, takže budeme dělat před kapelu. Takže takhle jsme začali. Hodně bylo, ale nevím, jste hodněkrát prý bubeníka změněného, ne? Ale chlív ty tam hraješ od kdy? Od 90. něco roku, ne? 2002, přesně. V té době jsem začal hrát v KOčkách. KO 666, to byla kapela, která hrála právě s jeho starou kapelou El Paso, společný koncerty barkrát. A to jsem se začal učit na basu v tom roce, takže říkám, kurva, ještě by to chtělo něco víc jako sypačku, tak jsem
Říkali, tyhle, jediný, co tady připraví v úvahu, jsou Gčka prostě, jako tak jsem se napít, že ona jim zrovna odcházela Jitka, že se stydí hrát prostě, tak jsem říkal, jako, tak se jim vetřu do přízně, vole, nějak, protože jsem stejně na nich chodil na Udonce, vole, vždycky se mi to jako líbilo, i ve třech právě. Tak jsem říkal, tak to zkusím, kurva, no. A tak No už spoustu let, no. A my jsme měli původně, my jsme začali v 99. jenom ve třech, jo, první koncert 5. prosince na Vazronce. A pak s námi začala hrát Jitka z Papírny, která teda se styděla. No vlastně dala s náma 2 roky, pak jsme byli zase chvilku ve třech, ale přišel chlív, no. Někteří lidi se stydí, ale jako... Ale ona se styděla dobře, my jsme třeba hráli na papírní koncert a jenom říkám, že přestal hrát basa a otočím se a viděl jsem jenom kabel od té basy a Jitka byla za barem, kam se dalo projít z pódia a pila tam panáky na kuráž v půlce písničky, je to jako vtipný styzení. Na bubeníka jsme měnili jednou. že zase taková... Aha, fakt? No. Takže vy hrajete jako v hodně původní sestavě, prostě jako a vy jste vydali desku po 17 letech jste vydali desku, ty vole. Až tady díky Martinovi. Že písničky na té desce, některé jsou třeba 17 let staré, jako? Jsou nějaké... Jo, to asi ano. Určitě něco vzniklo, že jo. Na tom splitku, Naše životy, že jo, jsou úplně tady jedna z první na tom písniček. splitku je, podívej se na sebe, to byla 3. písnička, co jsme vůbec neměli. Jo, vlastně teď do splitku s těma jeho Američanama. No a máte teďka ten klip venku, který je úplně super, jsem si ho jako posraný. A tam se zpívá svoboda žrát sračky, svoboda mrznout. A já se tě chtěl chvíli zeptat, jestli to nemá něco společného s tím, že to náhodou nenapsal ty a jakože nosíš furt kraťasy, už asi 15 let v kuse. Náhodou to napsal. Vždycky, když píšu texty, tak je to dost ten osobní prvek, tam musí být. A proč nosíš furt kraťasy? Protože je mi horko, no. I v zimě. A navíc jako, je tam ještě druhý důvod, takový jako běžnější, že prostě nemám jiný kalhoty. A tady hodně lidí nosí na Žižkově, ale kraťasy, tyhle. To se chytlo náhodou. S tím si ty přišel? Ale ne v zimě. Pořád čekáme, až nám přivezou moře, víc. Říkal, jako budeš mít revma, vole, až budeš starý, tak už čekám, aby už to přišlo, ne, doufám, že to nepřijde. Ano, jsem tě viděl jednou, aby asi tepláky potím. Jaký kostlivec ze skříně nějaký. Bylo ale minus 10, jo. No minus 5 dávám Ale tohle. pod těma kraťasama. No, tak to jo. Tak ale určitě jenom v teplákách to zase Já jsem dostal od jednoho křesťanského kolegy ze Socitu, z Lítosti. Ten se zmínil o mě, že dělá se Sockou a manželka hned, tak to zajdem do sekáče, koupíme mu nějaký tepláky, chudáku. Ještě mě dokonce nosil jídlo. Tak to je super, ty vole. Křesťan, Co hodí, ty vole, že ti lidi. Křesťanská láska. Ty vole, to je super, no. Napříč subkulturami. A nosíš je, ty vole, no. Nosím je, no. Pak jsem zdědil po Marketinem Zelencovi jedny věgrovky. A druhý jegrovky po Jardově dědovi. A já chvíli, ty jsi předtím dělal nějaké poslechovky, jsem slyšel. Já jsem to teda nezažil nikdy, ale vždycky Vítě říkal prostě, že ty si dělal nějaké hudební poslechovky a stahuješ tvoje muziku. Na jakém tom serveru stahuješ ty tvoje mexické kapely, jak jste jednou říkal? Pamatuješ si ještě na tu webovou stránku? Mexický. Já si pamatuju dvě stránky, kde stahuji Dočpak. Ale tam mají taky pár mexických kapel, ale většinou se zabývá jako německém, takže jmenuje se to Untermensch TV. To je můj oblíbený kanál, to doporučuji. Ne, si stahoval nějaké brazilské kapely, úplně celé diskografie, ty vole, prostě. No tak to máš, když máš YouTube, máš dobrý stahovač, tak můžeš prostě to projet. A prostě, když tomu jedeš, tak to seženeš všechno, co potřebuješ. Já schádím ty starý kapely z 80. let, si to doplňuju sbírku prostě. Tak těm 2000 přibylo teďka další 2000 jako skrz toho, že máme rok a půl YouTube. Mám vůbec jako počítač. No. Takže ale ten kanál jako mexický, to ti neřeknu, jako, ale ty kapely, co vyjmenovali, byly Acides, jako ty klasiky, jako Massacre 69, nebo prostě Heresia a tohle. Nebo Soulsil Mortal, tak to jsou všechno 80, který mám taky samozřejmě rád. Ale ten kanál prostě to nevytlačil. No, to je jedno.
Stačí napsat, zadat do Google Mexico. A co šel s Bemem? Punk. Hrajete furt? No hrajeme, no. Jak Jste měli prý jako, vole, historku na Slovensku? Ne, o to bych nerozabíral, teďka teď jsme na rozhodu Ginougaga, to. Ne, proč jako? No tak Máte všichni, nebo ne všichni, Wolf má taky nějaký ještě další kapelu, ne? Prostě na Žižkově. Kolik je na Žižkově kapel teďka, ne? Jako aktivní? Martinovi 3. Asi. Aktivní, pasivní, Já ne? nevím, co to je. Šajsberme. Šest BM. Šest Beme, Just War. Hodba je z rozhraní Vinohrada Žižkova. Nevím, jestli Interpunkce jsou, to nejsou vlastně Žižkováci. To jsou jako největšáci z největší části. No, tak já myslím, že těch aktivních ono to zase taková sláva nebude teď. Ale jsou naši. Tak jako bylo Takže toho že- spousta, ale teďko asi dost... Ginungaga. Gomora, Kruger, Gomorák. Jenom Gaga, Chase Bowman. Kruger není zase tak žižkovský, to je... Jazzword taky nejsou. Just War. Ze dvou pěti Žižkov, no. Ale chlastáme tady, to počítá takhle. No Krieger. Ale Gomora to je... Krieger To škrtáme. je skoro čistá, Takže až na babu, a který bydlí někde v horách skoro. Tak my máme taky záběhličáka, víte. No, to Je většina do boka. Hej, dobré, tak to je asi všechno. Tohle byli Ginungaga a vy jste jedničky a spuste si klip. Takhle je to moc, ne? Je to poznat. Jak-